České Budějovice doma obrali o body Jablonec i Spartu a tak si mohli věřit taky na mistrovskou Slávii. Do sestavy Jihočechů se vrátil Lukáš Provod. Hostující kouč Trpišovský rovněž oproti poslednímu utkání trochu pozměnil sestavu, když na hrot útoku místo Van Burena vyslal Jusufa. Od začátku se ukázal na trávníku i Jaroslav Zelený. Slávia v úvodu na nic nečekala a k první střele se dostala už po 30 vteřinách hry. Šajtlí ohrozil domácí bránu Nikolaje Stanču a břevno minul jen těsně. Ve 12. minutě ránu Vladimíra Coufala vyrážel netradičně koleny Staněk a záhy golman Budějovic musel po dalším zakončení hostujícího zadáka zasahovat znovu. O chvíli později střelecký pokus vyprodukoval Jusuf. Jeho pokus doprostřed ale Staněk bez potíží kryl. Další zajímavá akce sešívaných přišla ve 20. minutě. Po rohovém kopu napálil balon Jaroslav Zelený a domácí zachránil Lukáš Havel, který zblokoval míč na roh. O 7 minut později to technicky zkoušel Josef Hušbauer. Ani on si ale na pozorného Staňka nepřišel. Domácí poprvé trochu zahrozili až po půl hodině hry. Mršičova nabídka na zadní tyč mohla oslovit Davida Ledeckého, tomu ale k zakončení kousek chyběl. Hned po přestávce Jusuf nabil Masopustovi a ten mířil jen těsně vedle. V zápětí se už měnilo skóre a radoval se hostující Nikolaje Stanču. Rumunský záložník v první půli pálil často a nepřesně. Ve 49. minutě mu ale náramně sedla rána ze střední vzdálenosti a Staněk neměl nárok. 1-0 pro Slávii. V dalším průběhu Slávia kontrolovala hru a tempo poměrně opadlo. V 76. minutě ale Van Buren postupoval ze strany a hledal na hranici vápna Stanča. Ten byl zablokován, míč se ale dostal k Pítru Olajenkovi, který ho pohotově poslal za Staňka 0-2. Definitivní pojistku slávistické výhry pak v 84. minutě přidal střídající Milan Škoda. Ten se uvedl přesnou hlavičkou, poté co ho našel ideální centr Ibrahima Traorého 0-3. Slávia závěr utkání dohrávala už v naprosté pohodě a čtvrtou branku Pražanů klidně mohl přidat Josef Hušbauer, který po své výborné střele trefil břevno. 87. minutě se o ojedinělou akci Dynama pokoušel Ivo Táborský. Pronikl do vápna a jeho následné zakončení hosté tečovali na roh. V nastavení znovu dostal míč do sítě Milan Škoda. Radost mu ale posléze zrušil po konzultaci s videorozhodčím sudí Julínek. Pítr Olajenka se totiž předtím dostal s balonem do zámezí a tak následné dění už bylo zbytečné. Slávia i tak přejela Dynamo jednoznačně 3-0. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 8 a hráčem duelu vyhlásil Nikolaje Stanča, který dostal taky osmičku.